Místa v psím hotelu v hradeckém městském útulku pro opuštěná zvířata jsou plně obsazená. Protože hotel provozujeme jako doplňkovou činnost, tak jsme byli nuceni tu činnost pozastavit, protože naše hlavní činnost je psí útulek a momentálně teda v té části toho pavilonu máme psy z útulku, která jinak slouží jako hotel. V útulku je momentálně přes 50 psů. Vedení útulku vzkazuje těm, kdo zvažuje, že si čtyřnohého kamaráda z útulku pořídí, ať se určitě dorazí do Malšovic podívat, protože výběr je momentálně opravdu veliký. Určitě bych chtěla všechny, kdo uvažují o tom, že si pořídí pejska, aby se přišli podívat k nám do útulku, protože tady máme vlastně ty pejsky rozděleny do několika skupin. Máme tady pejsky vhodný do bytu, máme tady pejsky vhodný pro starší lidi v mladším důchodovém věku, nebo tady máme pejsky vhodné jako rodinné společníky, a nebo i pro odvážné kynology. Pokud nejste milovníci psů, můžete si pořídit kočku, které jsou k dispozici v depozitu pro kočky v areálu hradeckého letiště.